Takže dobrý den, ještě jednou vlastně já představím ten obsah, o čem se tady budeme bavit. Já se vezmu na starost, abych vám přiblížila krátkodobé pronájmy a sdílené ubytování. Pan Komanda pohovoří o sdílené ekonomice a regulace ve světě a důsledky jako regulaci. A pan Habík poví něco k sdílené ekonomice právě České republice. Tak určitě budeme rádi, když budete mít dotazy. Tak, sdílené ubytování, krátkodobé pronájmy. Není to úplně nic nového. Je to tady řadu let nejenom u nás, ale po celém světě. Ale doposud to bylo zajišťováno právě realitními kancelářemi. A díky globalizaci a především díky ohromnému technologickému postupu, vývoji, tak vlastně se tento sektor je dostupný každému z nás. Každý z nás můžeme dneska díky platformám, jako je například Airbnb, která je vlastně nejznámější, co se týče krátkových pronájmů, tak každý z nás se dnes může registrovat na Airbnb, může tam nahrát fotky svého bytu, adresu, popisek bytu a může od prvního dne ten svůj byt pronajímat na této platformě nebo jiných platformách. Tak na tom Airbnb vlastně se setkává poptávka a nabídka v reálném čase a umožňuje vlastně pružnou reakci. Takže když dneska někdo se chce ubytovat, například Američan chce přijet za týden do Prahy, pošle nabídku a hned za minutu nebo do hodiny je schopná ta nabídka na to reagovat. Tak vlastně tento typ pobytů hledávají hlavně lidi, kteří jezdí na rekreaci, ale není to pouze rekreační pobyty, jedná se taky o obchodní pobyty. Lidé hodně jezdí na služební cesty a právě cestují tímhle svým způsobem přes Airbnb. Ty krátkodobé pronájmy zaznamenávají asi největší nárůst právě v hlavních městech, protože jsou to turistické vlastně nejzajímavější destinace, ale i jiných kulturních památkách po celých státech. Tak důležité si uvědomit, že to sdílené ubytování je to realita. Ta poptávka je ohromná, nabídka je tady také a nebylo by úplně moudré to nějakým způsobem uměle regulovat, eliminovat a tak dále, spíš najít způsob, aby vlastně ty krátkodobé pronájmy, aby to sdílené ubytování přineslo prospěch celé společnosti. Já půjdu k číslům, jaký je vlastně vývoj turismu obecně a toho sdíleného ubytování v České republice. Za poslední 4 roky se zvýšil počet turistů o 12% a nárůst vlastně těch krátkodobých pronájmů, toho sdíleného ubytování od roku 2012 znamenal nárůst o 2/3. Což je opravdu veliké číslo. Konkrétně minulý rok, v roce 2016, se takto ubytovalo čtvrtina turistů. Tak, a kdo jsou ti, kteří vlastně pronajímají svoje byty? Kdo jsou ti lidé, kteří tyto byty na Airbnb nabízejí? Naše firma 7 tisíc, my spravujeme pod vlastně mým profilem na Airbnb 30 bytů. Může se zdát, že jsem velký investor, který skoupil 4 čižovní domy na Praze 1, ale není to tak. Pod těchto 30 bytů je vlastněno 28 klienty, takže pouze vlastně ve dvou případech ten klient má 2 byty na tom Airbnb. A kdo jsou ty lidé, kteří vlastně pronajímají na Airbnb? Většinou jsou to rodiny s dětmi. U nás je to vlastně 1/3 našich klientů, jsou obyčejní prostě Češi, jsou to rodiny s dětmi, dále jsou to seniori, což je velmi zajímavé tady zmínit. Lidi, kteří třeba nemají takové jazykové vybavení, nemají tolik přístup na internet, takže vlastně taky vlastně můžeme přiblížit to, že můžou svůj byt takto pronajímat. Tyto lidé, tyto seniori třeba bydlí v jižních Čechách, ale jezdí do Prahy jenom na pár týdnů v roce, například vítat vnoučata nebo zakoupit a tak dále. Čtvrtina našich klientů jsou smíšené páry, což znamená, že třeba například manželka nebo manžel jsou cizinci a žijí v zahraničí. Ale opět ten byt využívají sice jenom pár dní nebo pár týdnů.
chtějí se prostě vracet, chtějí se vracet na léto, na prázdniny, na Vánoce a tak dále. Také mezi těmi, co pronajímají na Airbnb, jsou často lidé žijící nebo studující v zahraničí, nebo tam jsou za prací, opět nechávají se za ním vrátka, protože prostě se chtějí do té Prahy vracet, nebo když my musíme to jakoby konkretizovat na Prahu, chtějí se prostě do toho svého bytu vracet. Tyto klienti nebo tyto majitelé bytů nepronajímají ten byt v tom smyslu, že by v tom bytě žili a pronajímali třeba jenom část toho bytu. Není to ani tak, že v tom bytě žijí a pronajímají ho pouze, když jenom nabídne na palubu. Opravdu tyto klienti bydlí někde jinde a tento byt mají jako sekundární rezidenci. Ale tím, že ho vlastně několik týdnů v roce používají, tak by stejně tento byt nebyl možný pronajmout z dlouhodobě. Samozřejmě ty příjmy, kteří lidé s Airbnb mají, tak vlastně přispívají do rodinného rozpočtu, zvyšují jim to životní standard a tak dále. Tak a kdo jsou ti turisté? Kdo jsou ty lidi, kteří přijíždějí na Airbnb? Tady je takový oblíbený mýtus, že turisti Airbnb jsou parta okolních lidí, kteří přijedou do Prahy dělat nepořádek, dělají v bytech i v celých domech hluk a jsou velmi problematiční. My se vlastně zabýváme krátkodobými pronájmy už 5 let. Myslím, že nám prošlo byty okolo 6 tisíc turistů. A mohu opravdu vyvrátit tento mýtus. Drtivě většině jde o naprosto slušní lidi, normální lidi, kteří prostě přijedou za kulturou. Jsou to mladé páry, nebo seniori, nebo rodiny s dětmi, skupiny mladých lidí. A opravdu ve většině případech se jedná o naprosto slušné turisty. Jak dlouho u nás pobývají? Většinou nás pobývají 2 až 4 dny a v domě nebo v bytě tráví minimum času, což je další mýtus, že turisté Airbnb vlastně spotřebovávají více energie v společných prostorách a tak dále. Není to pravda. Klasický turista ráno se vzbudí, jde na kávu do místní kavárny, potom se projde po Praze, jde na oběd a vrací se vlastně až večer a v tom bytě většinou jenom přespává. Zmíním tady kapacitu bytu. Většinou naše vlastně byty mají kapacitu maximálně 4 osoby. A vlastně každý, kdo dělá krátkodobý pronájem, tak se dříve nebo později uvědomí, že hezky zařízený byt pro právě menší počet lidí, právě třeba například pro 4 lidi, vydělá mnohem víc peněz než byt, který stejně velký byt, do kterého koupí 8 lůžek a udělá se z toho noclehárnu. Finančně se to opravdu vyplatí spíše, když je ten byt pěkný a pro méně lidí. Dále u těch hostů je velmi důležité zmínit, že vlastně na Airbnb funguje velmi propracovaný systém hodnocení. Ale nejenom hodnocení těch hostů, teda nejenom hodnocení těch bytů, těch hostitelů, hosty, ale právě, že i ten majitel toho bytu, nebo i ten zprostředkovatel toho pronájmu hodnotí tí ty hosty. A Airbnb, všichni víme, že to je obrovský fenomén. Lidi přes obrovskou platformu cestovat chtějí. Je to nejoblíbenější platforma nazývané ubytování na světě. Žádný z hostů, který chce dále používat Airbnb, a víme, že ho všichni chtějí používat, neriskuje špatné hodnocení, protože potom už by ho v budoucí nikdo neubytoval. Tak, vztahy se sousedy s SVJčkami. Majitelé bytu vlastně si musí uvědomit, že je velmi klíčové to, aby tím, že třeba svým bytě provozují krátkodobé pronájmy, aby tím nějakým způsobem nelimitovali sousedy. Jsou tam základní věci, které vlastně vedou k tomu, aby ty vztahy s těmi sousedy byly v pořádku. První je, že ten majitel bytu musí nastavit jasná pravidla. Nejenom pravidla bytu, ale právě i pravidla celého domu. To, že se musí dodržovat noční klid, zákaz kouření, to je jasné, ale mohou tam být i pravidla jako zhasínání ve společných prostorech, zamykání, třídění odpadu a tak dále. A potom, jak jsem říkala, většina těch turistů jsou opravdu slušní lidi. Zřít
situacích, kdy se nám stane, že musíme řešit nějaký problém, že je třeba hluk a tak dále. Nicméně ten majitel, v našem případě společnost, která vlastně zprostředkovává to krátkodobé ubytování, by měl mít kontakt na ty hosty, respektive na ty sousedy, respektive soused nebo předseda SVJ, by měl mít vždycky kontakt na majitele bytu, aby se mu mohl dovolat. Nám se můžou dovolat sousedi ve 2 ráno, ve 4 ráno, o půlnoci, kdykoliv. My vždycky umíme prostě zareagovat okamžitě. Ty hosty buď je upozorníme přes tu aplikaci Airbnb, jak to mají v SMS-ce, že prostě se musí uklidnit, nebo jim zavolám. A tady nepřeháním, ale do 10 minut je klid. Jde to i bez policie, jde to bez toho, aniž by nějakým způsobem zasahovali ti sousedé přímo, aby se konfrontovali s hosty, po nich nemůžeme chtít. Ale prostě ten majitel bytu se musí uvědomit, že samozřejmě krátkodobé pronájmy přináší příjmy, ale není to zadarmo. Je to práce, musí být na telefonu 24 hodin a tak dále. Dodržování současných zákonů. My svým klientům, my vlastně těm majitelům bytů doporučujeme, aby 100% dodržovali ty zákony, které vlastně se nedají aplikovat na ty krátkodobé pronájmy, nebo na to sdílené ubytování. To, že musí platit daně z příjmu, tak to je tak samozřejmě, jako když máte například dlouhodobý pronájem. Tam taky samozřejmě musí platit daně z příjmu. Nicméně u toho Airbnb naprosto všechny platby jdou přes bankovní účet. Není tam vůbec žádná platba hotovosti, takže všechny tyto platby jsou dohledatelné a jsou transparentní. Je tam velký riziko, kdyby někdo neplatil z téhle činnosti daně, protože vlastně ve výpisu, bankovním výpisu přesně vidíte, kolik peněz vám se Airbnb přišlo. Další věc jsou lázeňské poplatky. Není to nějaká závratná částka, je to 15 korun za osobu na noc. A vlastně my to našim klientům zjednodušujeme v tom smyslu, že na základě plné moci je přihlásíme na městskou část, registrujeme je tam a potom jednou za měsíc jim píšeme, kolik mají zaplatit městu. Kdyby samozřejmě se našel nějaký způsob, aby se toto zefektivnilo, aby nejenom ty lidi, který to třeba zprostředkovává toto ta agentura, ale kdyby prostě všichni lidi platili tyto daně, možná jenom způsob, jakým vlastně zefektivně tuto činnost, například dohoda mezi Airbnb a Prahou, protože, jak se potom dozvíme později, takovéto dohody již v evropských a i na evropských městech fungují. A další věc je ohlašovací povinnost. Hlásíme hosty na cizinecké policii, jde to vlastně elektronicky a tím, že vlastně platíme všechny lázeňské poplatky, tak máme tu knihu, kterou pouze přeposíláme na cizineckou policii. Tady jenom upozorňuji, že mluvím za ty lidi, kteří pronajímají ten byt po většinu roku. Jo, to většinu toho roku pronajímají svůj byt na Airbnb, to my tě neví. Jak je to třeba u lidí, kteří jednou za rok na 2 měsíce pryč nebo na pár dní pryč, to je otázka. Tak, můj vlastně poslední slide je o krátkodobých pronájmech a lokální a nejen lokální ekonomice. Na rozdíl od mezinárodních hotelů a všechny příjmy vlastně z toho pronájmu jdou českým subjektům, zůstávají tady českým lidem. Ale tím to nekončí. Ten turista přijede, zaplatí za to ubytování tomu bytu, ale navazují na to další služby. Nehledě na to, kolik ten turista tady platí peněz, navazují na to služby spojené s úklidy, s praním ložního prádla, přivítání hostů v tom bytě, drobné opravy, údržba toho bytu, designérské služby, když třeba je potřeba ten byt trošičku vylepšit, transport a tak dále. Takže tady vidíme, že vlastně okolo jednoho toho pobytu se nám navazuje krásně spolupráce s těmi lokálními firmami, s těmi lokálními živnostníky. A když bych ukázala čísla u správy jednoho bytu, čísla za měsíc, tak dejme tomu, že je tam 5 až 7 návštěv, to znamená 15 až 20 hostů, okolo 6 úklidů, 6 check-inů a 30 až 40 kg prání. A teď si toto číslo vlastně vynásobme počtem nabídek nejen v Praze, ale i v České republice. A
A jaký je ekonomický dopad právě toho sdíleného ubytování, tak já tady předám slovo panu Kovandovi. Tak, dobrý den, dámy a pánové, děkuji za pozvání na tuto akci a možnost zde vystoupit. Já se zaměřím možná obecněji na tu sdílenou ekonomiku v tom větším, širším pohledu. Nicméně dotknu se řady těch témat, která už tady předestřela paní Benešová. Začnu tedy tím, jaké jsou obecné trendy a jaké jsou vlastně přínosy sdílené ekonomiky. Nejprve bych rád podotknul, že opravdu Airbnb i Uber spadají do sdílené ekonomiky, ale s tím té její širší definici, protože v poslední době často se dostávám k argumentu, nebo často slýchám argument ten, zejména tedy od kritiku sdílené ekonomiky, že vlastně Airbnb a Uber nejsou sdílenou ekonomikou. Já si myslím, že jsou sdílenou ekonomikou, jestliže sdílenou ekonomiku totiž definujeme jako, řekněme, prostředek, jak prostřednictvím efektivnějšího využívání, sdílením ekonomických zdrojů, teď hovořím hodně obecně, snížit, řekněme, určitou míru nevyužívanosti nebo nevytíženosti ekonomických kapacit, tak prostě to je sdílená ekonomika. Jinými slovy, jednoduše řečeno, zatímco dřív auto zaparkované v garáži prostě nebylo využíváno, bylo to svým způsobem ekonomické plýtvání, tak dneska ten člověk, který to auto vlastní, tak může v 5 hodin odpoledne přijít třeba z práce, nebo může si říct, jestliže je to třeba pán středního věku nebo vyššího věku, tak si může říct, tak já teďka budu to své auto využívat právě v barvách Uberu a budu třeba 2 hodiny vozit lidi po Praze. Takže zatímco dříve by nebyla vytvářena žádná ekonomická hodnota tím, že to auto by bylo leželo ladem v té garáži, tak dnes už tedy můžeme prostřednictvím právě platform sdílené ekonomiky vytěžovat tento ekonomický zdroj, ten vůz, a dochází tak k vyššímu vytěžování ekonomických zdrojů, a to si myslím, že je klíčová charakteristika sdílení, protože já to auto v rámci té platformy Uber nabídnu, sdílím s jinými lidmi, kteří by jinak využít také nemohli. Myslím si také, že sdílená ekonomika zatím je pouze na svém počátku, že nás ještě čeká boom sdílené ekonomiky, že jsme opravdu na startu tohoto fenoménu, a to, co nyní zažíváme, můžou být někdy trochu i, řekněme, dětské porodní bolesti. Aktuálně oznámila vstup na český trh velká čínská bike-sharingová společnost OFO. Není to žádný drobeček, protože má hodnotu 3 miliard dolarů. Takže se ukazuje, že spíše ten trend nastupuje teprve, ten trend příchodu a přílivu fenomén sdílené ekonomiky. Není to tak, že by tedy, jak také občas zaznívá, že by Uber a Airbnb byly pouze nějaké dva výkřiky, nějaké krátkodeché modní vlny, které rychle vezmou za své. Nicméně, k plnému čerpání sdílené ekonomiky je podle mého soudu třeba mít nejen technologie, to už do značné míry máme, ale také mentální model. A zde si myslím, že se uplatní, řekněme, generační změna mladých lidí, a není to ani záležitost těch lidí mé generace nebo naší generace, ale ještě těch lidí mladších, takzvaných mileniálů nebo lidí generace Z, což jsou lidé narození, řekněme, v druhé polovině 80. let, následně v 90. letech po roce 2000. A jak plyne ze sociologických průzkumů, tak pro tyto lidi není tak důležité vlastnit, ale je pro ně důležité prožívat, to znamená mít, je pro ně důležité získat nějakou službu, dostat se z místa na místo, ale už prostě to není tak, jako tomu bylo ještě třeba pro nás, že to auto zaparkované před domem v garáži bylo určitým společenským statusem, nějakým statusovým statkem, který demonstroval naši úspěšnost na trhu práce, naše bohatství, naši majetnost. Možná to bude u těch mladších generací demonstrováno něčím jiným, to ukáže čas, ale už to nemusí a zřejmě nebudou tyto materiální statky
typu právě automobilu. Což vlastně další vzpruhou pro tu sdílenou ekonomiku, protože pro tyto lidi prostě bude důležité se dostat z místa na místo a klidně budou využívat sdílených platform a není pro ně důležité už auto vlastně. Což já si myslím, že je velice příznivý trend, protože tím se sníží obrovské plýtvání zdroje, protože dnes je automobil zaparkován 95% svého života v garáži, tak přece je to obrovská škoda, obrovské plýtvání zdroje ekologickými, je to zátěž na životní prostředí a to všechno se sdílenou ekonomikou může opadnout. Hovoří se také, to už je ale vloženě spekulativní, že tak, jak jsme měli sféru zemědělskou, sféru průmyslovou, sféru služeb, tak se nyní právě rozvine sféra kvartérní, prožitková. Říkám, toto už je spekulativní teze, která rozhodně nemá zatím žádné hluboké empirické podložení, nicméně svědčí to o tom, že ten fenomén jakéhosi generačního přechodu k nové formě vůbec přístupu k ekonomice je na bílení. V tuto chvíli pochopitelně podíl té sdílené ekonomiky na české ekonomice je velice malý. Říkám, je to batole, sdílená ekonomika, je to novorozeně téměř až. To znamená, nepřekvapí, že podíl je maximálně v řádu několika desetin procenta hrubého domácího produktu. Nicméně, jestliže se bude zdárně rozvíjet, tak už v dohledné době se dá očekávat, že její podíl by mohl vystoupit na jednotky procent hrubého domácího produktu. Jednotka 1% hrubého domácího produktu je v současné době zhruba 50 miliard korun. Takže tam už jsme schopni dohlédnout a jsme schopni tedy vidět, že pokud se bude zdárně sdílená ekonomika rozvíjet, tak takovýchto čísel bychom ročně objemově mohli dosahovat. Pochopitelně, že sdílení znamená, přichází s doprovodnými efekty a znamená nejen pozitiva, ale znamená i negativa. A to, co se týče celkového dopadu do výkonu ekonomiky. Už tady zaznělo od mé předřečnice, že se sdílením, teď konkrétně se sdílením bytů je spojena spousta pozitivních nepřímých efektů, rozvoj turistického ruchu, rozvoj navázaných služeb, to, že dochází k přílivu zahraničního kapitálu do České republiky, to je všechno pozitivní. Stejně tak ty zmíněné nižší environmentální škody, nižší plýtvání napříč ekonomikou při využívání zase automobilů, takže nebudou zbytečně zaparkována ta auta, ale i při využívání těch nemovitostí. Prostě pokud budeme efektivněji sdílet, tak dlouhodobě to znamená, že není potřeba mít takovou zásobu ubytovacích zařízení, jak už privátních či komerčních. Toto si myslím, že k tomu ta sdílená ekonomika opravdu povede, protože, jak říkám, mladé generace budou mnohem otevřenější do sdílení a budou k tomu mít mnohem dostupnější a rychlejší technologie, než máme v tuto chvíli. Ovšem samozřejmě ty neblahé efekty tam jsou zjevné, to znamená, že ta tradiční odvětví, která jsou dotčena nástupem sdílené ekonomiky a která ještě budou dotčena, tak se budou potýkat s neblahými dopady a už dneska to můžeme pozorovat. Třeba ty potyčky šarvátky na ruzinském letišti mezi taxikáři a zástupci firmy Uber, to vlastně je doklad jakési probíhající kreativní destrukce, kdy odchází staré odvětví, aby se mohlo zrodit nové a může to dopadnout na českou ekonomiku nejen v sektoru taxislužby nebo tradičních ubytovacích rekreačních zařízení, ale třeba i v sektoru automobilového průmyslu, což už by byla pro českou ekonomiku velká rána, protože jsme vysoce závislí, až nebezpečně závislí na výrobě automobilů, ale ta rána může přijít z jiných důvodů, než je sdílená ekonomika, to může být. Můžou být samořiditelná vozidla, to může být elektromobilita. Takže pro mě je to jeden z klíčových varovných signálů, ta silná závislost české ekonomiky na automobilismu, na automobilové výrobě a nejen kvůli možnému nástupu sdílené ekonomiky. Takže celkově ovšem se dá říci, že
budou zasažena, a teď nechci, aby to vyznělo tvrdě, určitá odvětví tradiční, ale budou zasažena tím, že budou mít kvalitnější konkurenci, konkurenci, která bude schopna nabídnout ty samé služby za lepší podmínek, za lepší ceny. To znamená, na ty konkrétní odvětví tradiční to dopadne velice zle, je možné, že v těchto odvětvích poroste míra nezaměstnanosti, například, že tam budou další neblahé důsledky, ovšem z národohospodářského hlediska se dá očekávat, že ti lidé díky tomu, že využijí třeba právě tu službu sdílené ekonomiky levně efektivněji, tak jim zbyde více peněz jednoduše na zase něco jiného, na nějakou jinou službu nebo statek té ekonomice. To znamená, že z národohospodářského hlediska ty peníze se budou v té ekonomice točit dále, akorát, že se budou utrácet za něco jiného než před nástupem sdílené ekonomiky. To znamená, já vidím riziko spíše odvětvové té sdílené ekonomiky, než bych viděl riziko pro českou ekonomiku jako celé. Byť samozřejmě ten šok například pro automobilový průmysl může být velice, velice zásadní. Ovšem domnívám se, že to bude spíše tedy přechodná záležitost krátkodobého, maximálně střednědobého rázu a že se s tím česká ekonomika dokáže utkat. Tady jsem si dovolil několik stanovisek Evropské unie. Omlouvám se za to, že jsou v originálu. Nicméně dobře bych se bych měl zrcadlit vlastně ten současný přístup evropských institucí, evropských regulátorů k fenoménu sdílené ekonomiky. Já je nebudu číst a rozebírat úplně slovo od slova, jenom bych zmínil některé důležité momenty. Vlastně komisař Jyrki Katainen tak uvádí, dává na jeho otevřenost tedy evropských institucí, Evropské komise vůči sdílené ekonomice, nicméně pouze za těch podmínek, že jsou splněny podmínky ochrany spotřebitele a zajištěno zdanění a employment conditions. Takže když se zaměřím na ten poslední řádek, ochrana spotřebitele, to je pochopitelně velké téma a my můžeme mít v zásadě dvě formy ochrany spotřebitele. Jednou formou ochrany spotřebitele je jakási centralizovaná agentura, centralizovaný úřad, to je zřejmě to, na co odkazuje pan Katainen, a ten samozřejmě bdí nad tím, aby byl spotřebitel chráněn. Leckdy je to ovšem za cenu regulatorní zátěže, administrativní zátěže a celkového nepříznivého dopadu na ten regulovaný sektor. S rozvojem online komunikace, s rozvojem třeba i sdílené ekonomiky se ovšem nabízí jiná forma spotřebitelské ochrany, a to je forma decentralizovaná. To znamená, že už to tady také zaznělo od mé předřečnice, ti lidé například v Uberu nebo v Airbnb hodnotí prostřednictvím známkování toho klienta té služby nebo toho, kdo poskytoval tu službu. Navzájem se vlastně hodnotí jako jakési duální hodnocení, jak toho nabízejícího, tak poptávajícího. A samozřejmě můžeme se bavit, do jaké míry tato hodnocení, která jsou k dispozici online. Víte, že když dneska chcete třeba do nějakého hotelu se ubytovat, tak už tam máte třeba na TripAdvisoru hodnocení, jak je ten hotel kvalitní, jak je tam personál, jak je na to služby. Když chcete jít zahraniční do restaurace, tak také si vytukáte na mobilu TripAdvisoru hodnocení této restaurace, jaký tam je personál, jak tam vaří, jaké tam jsou služby. A rozmach těchto hodnotících služeb ukazuje prostě to, že jim ti lidé věří. Ano, můžeme se bavit, že v některých případech může být cinknuté, může to být nějakým způsobem nějakou úpravou toho kódu zkreslené, prostě cinknuté. Nicméně v zásadě lidé tomu věří, což se zrcadlí v růstu úspěšnosti těchto hodnotících služeb. A myslím si, že to lze velmi dobře uplatnit i v těch službách typu Airbnb nebo Uber a dalších služeb sdílené ekonomiky. To znamená, že lidé tím vzájemným hodnocením vlastně zajišťují tu ochranu spotřebitele, kterou by jinak musel zajišťovat úřad, a ti lidé to vlastně dělají úplně zadarmo. To je na tomto krásné, že
že s tím nejsou spojeny vlastně žádné dodatečné náklady. Ti lidé třeba jsou spokojeni, že navštívili tu restauraci, chutnalo jim tam, tak prostě dají těch 5 hvězdiček. Svezli se s dobrým řidičem, nebo byli ubytováni za skvělých podmínek, prostě Airbnb, dají o tom vědět světu. Naopak, když je něco naštvalo, když je něco rozčarovalo, když prostě odešli z toho bytu s velmi špatným pocitem, nebo z té restaurace, tak také nedají 5 hvězdiček, ale dají jenom jednu hvězdičku a to následně tedy vytváří průměr těch hodnocení. Takže pro mě je to forma decentralizované ochrany spotřebitele a zatím nemáme signály o tom, že by nějak narůstalo riziko s ubytováváním se v Airbnb nebo s jízdou v Uberu místo taxiku. Takže do značné míry ten důraz na tu ochranu spotřebitele já vnímám jako vytváření si určitých záminek pro budoucí regulaci a nejsem si úplně jistý, zda je to právě v té nové době té online komunikace a decentralizované ochrany spotřebitele úplně nutné, ale když to byla jen taková poznámka k tomuto výroku. Co se týče toho druhého výroku, tak doufám tedy, že pozitiva převažují, že vidět tedy poměrně racionální postoj evropských institucí té sdílené ekonomice. Tady ve druhém řádku pouze určitá obava z toho, aby nebyl tříštěn vnitřní trh, což samozřejmě se děje už bohužel nyní, kde vidíme, že v každém městě je poněkud jiný přístup ke sdílené ekonomice, takže možná to by mohlo být do budoucna bodem určitého dialogu, ale řekněme až na té úrovni těch evropských institucí mezi zástupci sdílené ekonomiky a právě těchto regulatorních institucí. Možná negativa sdílené ekonomiky, už jsem je trochu zmínil v těch předešlých slidech, v zásadě z mého hlediska převažují jednoznačně pozitiva, byť přechodně může dojít v rámci té takzvané kreativní destrukce, která se tady ale odehrává v podstatě kontinuálně, už snad od roku 1800, od první průmyslové revoluce, takže to není nic nového. Stejně jako byl přechod ze zemědělství do průmyslu, z průmyslu do služeb, tak nyní prostě je přechod do nějaké další sféry, kterou zatím neznáme, my neumíme pojmenovat, my nevíme, zda je to ta kvartérní sféra prožitková nebo nějaká online sféra, ale my budeme schopni pojmenovat za 30-50 let, až povstanou noví podnikatelé, noví Markové, Zuckerbergové, noví Steveové, Jobsové a dokážou vytěžit ty technologické novinky, které dneska máme, dokáží dát život právě této kvartérní sféře. Ale tak jako nepochybně, když končilo zemědělství, když končil průmysl v Pittsburghu, když jsem nedávno navštívil Pittsburgh, tak jsem tam zavítal na výstavu, jak vypadal Pittsburgh ještě v 50. letech. Ocelářské město plné čmoudu uhelného, takže dokonce i za bílého dne tam prostě byla tma jak v noci, protože se nad městem vznášel prostě dým černého popele, černých sazí, ještě někdy v 50. letech. S tím, jak jsme se dokázali dostat na vyšší úroveň ekonomického rozvoje, tak dnes je Pittsburgh jedno z most livable city v Americe, jedno z nejlepších měst v životu, protože samozřejmě ten těžký průmysl vzal za své a město dokázalo na jeho troskách rozvinout plno zeleně, plno parků a dnes je to opravdu velice přívětivé místo k životu. Tím chci říct jen to, že samozřejmě ta kreativní destrukce přináší svá krátkodobá negativa, protože ti dělníci, kteří tehdy, když se zavřeli v 60. letech ty továrny v Pittsburghu, tak museli si hledat práci, bylo to pro ně těžký život, ale celospolečensky to město získalo, Amerika získala, protože dnes to město je daleko lepší k životu, je tam daleko lepší životní prostředí a je to všechno daleko pozitivnější. Takže proces kreativní destrukce je nutný, ale bez něj se prostě neposuneme dál. Jakou roli může hrát sdílená ekonomika? Budoucnost podle mě spočívá ve sdílení, jednoznačně. To je téměř definice lepší vytěžování ekonomických zdrojů. Už jsem to také tady říkal, nebudu se k tomu vracet. Ta sdílená ekonomika
nenabízí žádné nové služby. To jsou služby, které tady byly odjakživa. První taxi služby jsou někdy ze 17. 18. století, kdy koňské povozy nabízely právě službu ve formě taxi. Ubytovávání, to je snad tisíce let stará služba, první hotely vznikaly už v římských lázních, pak už tady byly zájezdní hostince ve středověku a tak dále, takže také není vůbec nic nového. To, co je nového na sdílené ekonomice, to je to, jak efektivně lze dnes propojovat stranu nabídky a stranu poptávky. To nikdy nebylo tak možné, tak efektivní, tak levné, jako je to dnes. Ještě když jste chtěli před pár lety dát světu vědět, že máte volný byt, který nabízíte k pronájmu, tak jste museli jít někam na vysokou školu, nalepit tam na nástěnku inzerát, nebo jste si mohli dát inzerát do Amunce. Dneska je to mnohem jednodušší, nemusíte nikde platit, prostě se připojíte na internet, dáte tam obrázky té své nemovitosti a jste dostupní nejen pro ty lidi z té jedné vysoké školy, z toho jednoho města, ale jste dostupní pro celý svět. A díky tomu vlastně se rozrostl fenomenálně ten váš okruh potenciálních poptávajících, potenciálních zájemců. Takže z tohohle hlediska je tou transformativní změnou spíše ne ta služba samotná, ale to, jakým způsobem tedy umožňuje ta technologie propojování té nabídky a poptávky. Proto ti, kteří dneska brání rozvoji sdílené ekonomiky, vstoupí do učebnic, co by beznadějní Don Quixote, podobně jako ludité, kteří v 18. století v Británii ničili kalcovské stroje a další zařízení, protože se obávali, že jim budou brát práci. Ano, ti lidé byli zasaženi tou kreativní destrukcí té doby, tou technologickou revolucí, ale prostě nebylo zbytí. Na někoho vždy dopadne kreativní destrukce negativně, to si musíme říci, ale celkově z hlediska celospolečenského je to jednoznačně pozitivní vývoj, jemuž nemá žádný hlubší smysl bránit, protože se dostaví tak jako tak. Já už jedně jsem už dlouhý, takže já mám teď poslední slide. Před těmi příklady ze zahraničí, jak může limitace sdílené ekonomiky poškodit ekonomiku lokální. Já se doufám, že nijak, protože limitovat sdílenou ekonomiku, a to je velmi důležitý bod, který bych ještě rád vypíchl, limitovat sdílenou ekonomiku podle mě není dost dobře možné, protože jestliže opravdu přistoupíme k nějakým drakonickým omezením, tak nakonec narazíme akorát na to, že zjistíme, že ta technologická výhoda je už dnes na straně té sdílené ekonomiky, že tedy stát, jakožto regulátor, tento souboj nemůže vyhrát. Jestliže bude příliš striktní, a já rozhodně nevolám po nějakých extrémně uvolněných podmínkách pro sdílenou ekonomiku, spíše po určitém dialogu, jestliže stát bude příliš striktní, tak je otázkou času, kdy se rozvinou aplikace technologie, které třeba budou zašifrovaným způsobem nabízet ubytování nebo svezení automobilem. To znamená, že to nebude pomoc prostřednictvím ještě relativně transparentních aplikací Uber a Airbnb, ale že si budeme stahovat nějaké zašifrované aplikace a komunikovat tak, že to bude pro úřady velice obtížně dostupné. A platba nemusí probíhat v oficiální měně, v dolarech, v korunách, ale může probíhat v bitcoinech nebo v jiné kryptoměny. Už dneska ta technologická řešení jsou tady a je zaručené, že se budou prostě dále rozvíjet. Takže jestliže stát bude příliš drakonický, tak tím akorát bude motivovat ty subjekty, aby se zamýšleli nad tím, jak prchnout, řekněme, z té šedé zóny, kde je to v současné době ta sdílená ekonomika, do té zóny černé, do té zóny, která není absolutně deklarovatelná, deklarovaná, a kde tedy se budou státu ztrácet daleko největší prostředky. Proto sdílená ekonomika pokvete dál, o tom jsem přesvědčen, a ta otázka, kterou v ní řešíme, je, kolik z toho vlastně bude mít stát, jestli stát dokáže vhodným dialogem si zajistit to, aby tedy měl z toho to, co měl mít, a určitě stát z toho musí něco mít, a nebo zda stát bude tak brutální, drakonický, tak striktní, že podnítí to, aby došlo k úprku do té černé
té černé zóny. Ale o tom možná už více pan kolega Havlík, který je zase co státu. A já ještě zmíním jenom, jaká je praxe opravdu kratinké přesledně na praxe v Berlíně, v Madridu a v Quebecu. Ve všech těchto městech pochopitelně probíhají střety, které jsou projevem té kreativní destrukce mezi ať už tedy komunálními politiky a tím tradičními odvětvími a mezi zástupci té nové sdílené ekonomiky ve formě Airbnb. Vlastně všude, nebo tím jednotícím prvkem alespoň v těchto městech, která jsem tady vybral, je to, že nakonec tady musel dobře vstoupit soud nějakým způsobem rozhodl, soud se přiklonil na stranu sdílené ekonomiky a navzdory tedy zákazům a navzdory omezením ze strany komunálních politiků, které jsou často podněcovány právě tou lobby těch tradičních odvětví, tak ty služby jsou ve všech těchto městech nabízeny dále prostřednictvím Airbnb, což jen podtrhuje to, co já jsem říkal, že vlastně vymítit to Airbnb a vymítit vůbec služby sdílené ekonomiky je velice obtížné a já se dokonce domnívám, že už nemožné. Dokud budeme mít tyto chytré telefony a dokud bude internet zapnutý, tak podle mě vymítit sdílenou ekonomiku je nemožné. Stejně tak Madrid, podobný případ, nebudu zacházet, prostě je důležité to, že došlo už k soudním řízením v této věci a že stále tedy je služba Airbnb v Madridu v provozu, že tedy neobstály ať už komunální politici, ať už ta lobby tradičních odvětví neobstála a funguje to dále, funguje tedy kreativní destrukce, funguje sdílená ekonomika. Případ Quebec, a to je úplně poslední závěr mého vystoupení, to je podle mě příklad pozitivní praxe, kde došlo k velmi žádoucímu dialogu mezi městem a mezi zástupci té sdílené ekonomiky, kdy se město domluvilo s Airbnb na vybírání lázeňských poplatků přímo skrze ubytovací platformu. Takže já si myslím, že kdybychom se třeba my tady v Praze nebo i v jiných českých městech ubírali nějakou touto cestou dialogu, tak si myslím, že to je to řešení, které je nejlepší a žádoucí a prospělo by nejlépe všem nám individuálně, tak české ekonomice jako celku. Takže děkuji za pozornost a předávám slovo zástupci ministerstva. Ještě jednou krásný dobrý den a také děkuji za pozvání. Reprezentuji zde sice na tomto panelu stát, ale asi si dokážete představit, že v rámci státu je mnoho názorů na to, jak sdílenou ekonomiku řešit. A oba mý řečníci mi to významným způsobem dneska usnadnili, protože já bych potrhnul úplně všechno, co zatím zaznělo. Tak to, jak byla představena sdílená ekonomika, jak v Česku, tak zkušenosti ze zahraničí, jak přesně tímto způsobem se uvažuje aspoň u nás na odboru vnitřního trhu a evropských záležitostí. Jenom pro možná pro jednoduché úřednické vysvětlení, proč by měl člověk, který má na starosti vnitřní Evropské unie, tady řešit regulaci sdílené ekonomiky v Česku. To vysvětlení je v zásadě celkem jednoduché. Česká ekonomika je součástí vnitřního trhu Evropské unie, je to jeden trh, takže i tímto způsobem my reagujeme na ten evropský přístup, který zde představil pan Komanda, který se nám velmi líbí v tom, že vlastně snad poprvé v historii nabízí Evropská komise ve svých dlouhodobých postojích to, že nechce regulovat, pokud nebude muset. Představil to zde Lukáš Kovanda ústy místopředsedy Katajnina a komisařky Věnkovské. To nám velmi konvenuje, myslíme si, že to je ten nejlepší způsob, jak v současné době tu ekonomiku sdílení nebo kolaborativní ekonomiku řešit, i právě protože se nacházíme v tom batolecím nebo novorozeneckém. Jak na to v České republice? Mnoho tradičního biznesu a i někteří zástupci komunální politiky chtějí po státu, aby stát měřil všem stejným metrem. Myslím, že i po vystoupení paní Benešové i pana Kovandy, myslím, že si nemusíme vysvětlovat, proč to není správný přístup. To není, nejsou zde stejné startovní pozice, řešíme zde úplně různé věci, řešíme zde i jiné trhy. Uživatel platformy Airbnb málo kdy by jel do toho města a ubytoval se v hotelu. Hodně těch klientů, to vám spíše řekne paní Benešová, hodně těch klientů, kteří jezdí
kdyby se ubytovala přes platformu Airbnb, nejsou klienty hotelů. Jsou to do jisté míry, to jsou to dvě různé skupiny, pochopitelně podnik tam je, pochopitelně část toho tradičního trhu klienty Airbnb ukradly, ale tradičního biznesu, ale je to jenom menší část, ten podnik je menší. Provokativní otázka také se v podstatě odpovídá sama na sebe, zda můžeme být estonském. Estonsko je modelový příklad toho, jak lze dobře nastavit e-government i v otázce sdílené ekonomiky. Mají Lex Uber, který nechává automaticky přes platformu Uber strhávat jednoměsíčně daně za ujeté jízdy toho konkrétního řidiče přes platformu Uber. Dovolit si to může Estonsko, protože budovali skvělým způsobem e-government na zelené louce v 90. letech úplně z ničeho. Ten stát se vlastně vytvářel jako v podstatě úplně nový stát. Česká republika tuto komparativní výhodu nemá. My tu máme nějakou zavedenou infrastrukturu, zavedený způsob komunikace ve státě. To prosím není žádná omluva na z mého pohledu dost nefungující český government. Je mi to vysvětlení toho, že není tak úplně jednoduché si říct tak, a teď to budeme estonským a postavíme komplet e-governmentovou platformu, protože jsou zde nějaké, jak se anglicky říká, class dependence, ta, nějaká ta návaznost na tu rozjetou cestu. A kolega Kovále mi to viděl, jak se usnadil, tak nebudu muset být jako státní úřední kontroverzní, jenom potrhnu to, že nám z toho vychází zákazy správnou cestou nejsou, ukazují to, jak ty dvě rozhodnutí ústavních soudů v členských státech, tak i z dalších příkladů toho, jak věci nedělat. Ale ty hlasy po drakonických opatření jsou možná slavnější, než byste si možná i mysleli. Jak to tedy vyřešit, tak aby to dávalo smysl, abychom stát nemůže přehrávat oficiálně šedou ekonomiku, že to si nemůžeme dovolit, ale jak se s tím utkat, abychom zajistili, co bych rád nazval, spravedlivé podmínky na trhu. Pod spravedlivým podmínkem na trhu to nejsou stejné podmínky, to jsou spravedlivé podmínky. To znamená, že umožníte na trhu fungovat co nejlépe, jak tradičnímu, tak novému biznesu. Tradiční biznis by se měl inspirovat a naučit se dělat nové věci od toho nového biznesu. To už probíhá. Například platforma Booking.com už část svých ubytovacích kapacit nabízí ve sdíleném ubytování, takže ty už jsou tak nějak na pomezí mezi tradičním poskytovatelem ubytovacích služeb a novým biznesem. A nový poskytovatel, ty nové obchodní modely, kterých může být teoreticky neomezené množství, může být ve všech sektorech ekonomiky, můžou se věnovat profesionálům nebo jenom jednotlivcům, takový ty, kteří jako jsou majitelé bytů v Airbnb. Těch možností dokola je opravdu téměř neomezeně, tak těm zase bychom chtěli jako stát dát takové mantinely, abychom jejich inovativnost žádným způsobem nepotlačovali, ale zároveň nenechali dělat věci, které jsou ilegální nebo které škodí celé společnosti. Z toho vyplývá i to, že je dost nevhodné tímto způsobem vymýšlet nějakou regulaci nebo nějakou úpravu legislativní či nelegislativní, nějakou celkovou, nějaký gleichschaft. To by dopadlo velmi špatně. Za chvilku se dostanu k té studii ekonomické o potenciálu Airbnb nebo o současném stavu Airbnb v České republice. Ta studie byla vypracována na Prahu 1. Za chvilku si o tom maličko něco povíme, ale asi si dokážete představit, že je velký rozdíl mezi tím, jak funguje paní Benešová, jak spolupracuje s platformou Airbnb třeba na Praze 1 a jakým by nějaká paní Vomáčková s tím způsobem spolupracovala v Jílovém u Prahy. To jsou prostě dvě úplně odlišné, situace. Pokud bychom měli napasovat to, co vychází z ekonomické studie na ekonomice na Praze 1 v ubytovacích službách na celou Českou republiku, dopadli bychom velmi absurdně a velmi špatně. Pan Kovanda by to také usnadnil v tom, že už zmínil, jaké jsou zde různé zájmy. Jsou zde zájmy tradičních poskytovatelů, jsou zde zájmy i našich volených zástupců, kteří pochopitelně nemohou ať deklaratorně nebo v reálu připouštět třeba rušení nočního klidu. Bohužel ovšem to ne vždycky využívají argumentačně tak, jak máme, abych to řekl co nejkulantněji, jak máme podloženo i v té studii a jak dokládají zkušenosti, které jsme slyšeli před chvíličkou. No a teď jedna velmi důležitá otázka. Na jedné straně
zde ústavní soudy řešili, zda mohou nebo nemohou zakázat obce majitelům bytů je pronajímat přes platformu Airbnb, ale pak jsou zde ještě platná legislativní pravidla, která vychází zejména ze směrnice o e-commerce, směrnice o elektronickém obchodování. Ta směrnice definuje něco, co se jmenuje služba informační společnosti. A pokud je platforma Airbnb, platforma Uber nebo kterákoliv jiná online platforma, pokud je službou informační společnosti, tak pak nám sekundární legislativa Evropské unie, konkrétně ta směrnice o elektronickém obchodování, jasně říká, že stát nemůže nakládat na tuto platformu některé požadavky nebo nároky jako na obyčejného poskytovatele služeb. Například po této platformě nemůže chtít data. O této otázce probíhá také několik soudních sporů, konkrétně o platformě Uber. Ty soudy běží už, řekněme, 2 roky, stále ještě nemáme u Evropského soudu rozřešení. Jsou 3 možnosti, buď se dozvíme od Evropského soudu, že Uber a Airbnb, respektive konkrétně Uber, je platformou, která je službou informační společnosti, pak stát podle platné legislativy nemůže po Uberu, aby například posílal data o provedených jízdách. Prostě na to nemá podle práva nárok. Nebo soud řekne, že Uber není službou informační společnosti, ale že je taxi službou. Pokud tomu tak bude, tak stát má v tu chvíli možnost si říct, Uber, si od tebe všechna data za tvé jízdy, pošleme to finanční správě, ta vyměří daň. Třetí varianta, která, proto to prosím jako můj soukromý odhad, je nejpravděpodobnější, a to je, že Evropský soud řekne, že Uber je zároveň službou informační společnosti a zároveň taxi službou. A pak jsme zase tam, kde jsme byli, a pak bohužel bude muset stát si toto, na to odpovědět na národním soudem. Takže to je další varianta, která nás čeká, ale musíme si počkat na vyjádření toho soudu. Vysvětlil jsem zde, že těch nových obchodních modelů může být teoreticky neomezené množství, že tedy hledat nějaký jeden metr, jeden mustr by bylo pro ty nové obchodní modely zabíjící. Co jsme jako stát udělali za poslední dobu? Vláda na svém zasedání 4. září přijala usnesení, které má číslo 615, a tam zadala v podstatě všem rezortům, aby velmi detailně zmapovali, která legislativa se zabývá jakoukoliv formou ekonomiky sdílení nebo kolaborativní ekonomiky. V lidské řeči to znamená, že minister průmyslu se bude muset zejména podívat na zákon o službách, bude se muset podívat na živnostenský zákon a další předpisy a říct si, tady zde zasahuje ekonomika sdílení, zde toto je jurisdikce daná konkrétní předpisy. To dáme hromady, uděláme z toho polívku státní, která nám ukáže, jak velký je rozsah fenoménu sdílené ekonomiky v české legislativě. Následně na to bude muset se vláda, a to už bude nová vláda, se bude muset rozhodnout, jaký zvolí celkový přístup. V lednu vznikla právní analýza sdílené ekonomiky, která velmi srozumitelně a velmi jasně říká, jaké jsou možné přístupy legislativní ke sdílené ekonomice. To je buď přístup laissez-faire, nedělat nic, nebo přístup dělat drobné chirurgické změny, které by odstranily tržní distorze, pokud budou identifikovány. A třetí varianta je velká legislativní změna. Aby ovšem mohla vláda kvalifikovaně rozhodnout o tom, která varianta nejlepší, tak potřebovala i analýzu ekonomickou, která by ukázala, jaký je rozsah toho fenoménu. S dostupnými prostředky, které úřad vlády měl, tak si nechal zpracovat analýzu Airbnb, respektive sdíleného ubytování na Praze 1. Z té analýzy ta analýza je velmi, velmi obsáhlá, vychází z ní celá řada zajímavých informací, mluví i o tom velkém nárůstu sdílených ubytovacích kapacit, mluví o tom násobku, který každý rok přibude toho sdíleného ubytování. Jedna z těch perliček, které se z té studie občas citují, je, že v některých oblastech Prahy 1 zjistili, že na jednom hektaru, to znamená 100 metrů, je až kolem stovky bytů, které jsou přihlášeny do platform, které sdílejí ubytování, což ukazuje, že konkrétně toto místo, jsou tam asi 2 v Praze 1,
je pravděpodobně místem, kde nějaký investor koupil několik činžáků a ty pronajímá přes platformu Airbnb. To se doufám shodneme, že to asi není úplně cesta, kterou bychom v Praze chtěli vidět, ale nesmíme zde prostě zapomenout na ten skutečný fenomén sdílení statků. Ten spočívá v tom, že typický klient, o kterém mluvila paní Benešová, rodina s dětmi, pár, který žije částečně v zahraničí, to jsou ti, kteří sdílí nějaký svůj statek, to nejsou lidé, kteří by vlastnili, kteří činžáky na Praze 1 a nechceme, jak se klišé řekne, dělit zmeničku dítě, zrovna bychom, protože existují v Praze 2 podnikatelé, kteří to udělali, tak kvůli tomu vymyslet nějakou nesmyslně drakonickou legislativu, která by ten fenomén zbytečně dusila, přesně to, jak říkal pan Komanda. Jako zástupce státu prostě si to nemůžu dovolit říct oficiálně, ale myslím, že to je zlatý rozum. Prostě to riziko, že by se v té současné době světle šedé až na šedé ekonomiky prostě přesunula do černé, to je možná důsledek, kteří si ne všichni, kteří volají po té tvrdé regulaci, možná neuvědomují. Takže až toto dá stát dohromady už tedy za nové vlády, tak se budeme muset podívat na to, kterou variantu si vybere, zda variantu laissez-faire, lehká úprava legislativní, anebo velká robustní legislativní úprava, která by trvala několik let, v návaznosti na to, jak ekonomická studie ukázala, že se jedná zatím o začínající fenomén s velkým potenciálním růstu až do jednotek procent, v tom se v tomto hodnocení se shodujeme. A držte nám palce, aby stát vymyslel řešení, které dává smysl, které bude i pro uživatele komfortní, aby nevymýšlel zbytečně složitá pravidla, zbytečné razítkování a zároveň, aby ošetřil i, tak jak jsem říkal na začátku, spravedlivé podmínky působení. Děkuju. Myslím, že se zaslouží opravdu přímě poděkovat, že ten obrázek, jak aspoň mě se jeví, tak je podrobný, dokonalý, všeobjímající. Ale nicméně, pokud máte někdo dotaz, je to takovýhle. Teamfeedback.cz, bych se chtěl zeptat pana ředitele jednoduchou otázku. Ta analýza na Praze 1 je někde volně veřejně dostupná? Já si myslím, že není. Ona ta analýza je analýzu úřadu vlády. Takže pokud máte o ní zájem, prosím, obraťte se na úřad vlády a domnívám se, že si ji nechali zpracovat jako in-house studii. Prosperita Kačer. Já trošku pochybuji o tom, jestli ta sdílená ekonomika vytváří novou poptávku. Jestli to není jenom o tom, že se prostě využívá trošku jiná nabídka, ale ta poptávka celková vlastně po tom ubytování nebo po těch taxi službách prostě se nezvýší. Je mi jasné, že to je o efektivnějším využívání zdrojů a tím pádem, protože to je vlastně dneska celosvětový trend, jestliže máme teda lépe chránit planetu, lépe chránit zdroje, tak ty zdroje, co máme, musíme lépe využívat, takže ta budoucnost je tady asi jasná. Nicméně pak je tady ještě problém nejenom těch tradičních poskytovatelů služeb, ale i byrokracie, protože samozřejmě ten úředník přichází o razítko a toho otce samozřejmě nerad vzdá. Teď nemám zrovna na mysli vás, pane řediteli. Takže možná, že ta služba, ta sdílená ekonomika bude pokračovat dál, ale bude ověnčena tolika regulacemi právě kvůli těm razítkům, že možná bude svázaná nebo úplně ztrácet smysl. Nevím. Pokud ta regulace bude příliš silná, striktní, tak jak jsem řekl, ty technologie, když už jsou k dispozici, vlastně nikdy nebylo tak jednoduché svým způsobem obejít ten stát, ty regulace, tak jako je to nyní a jako to může být v tom případě, že ten stát si toto neuvědomí včas a bude opravdu vysílat signály stran toho, že hodlá to velice dusit, velice potlačovat a tak. Naštěstí, jak tady zaznívá z těch citací, zatím se nám to jeví jako tak, že
samozřejmě existují určité případy v jednotlivých městech, kde si myslím, že stát, řečeno komunální politici, zastupitelstvo postupuje příliš striktně, ovšem na té úrovni, řekněme, evropské, která nakonec podle mého soudu bude klíčová, tam zatím ten přístup je osvícený, tam je přístup otevřený, tam si myslím, že si uvědomují to, že ta technologie na straně toho nového odvětví té sdílené ekonomiky, toho online prostředí a nikoli na straně těch starých odvětví. A já souhlasím s vámi, že se změní struktura nabídky, změní se struktura poptávky s nástupem sdílené ekonomiky jednoznačně, ale k této struktuře, této změně struktury dochází v podstatě kontinuálně v této současné intenzitě minimálně od té průmyslové revoluce. Takže to není nic nového, ale je to záležitost stará několik staletí. Můžeme se bavit o tom, zda v některých obdobích dochází k těmto strukturálním změnám s vyšší intenzitou, některým s nižší, to je jistě pravda, ale dochází k nim. A pochopitelně ta odvětví tradiční, která jsou tou změnou neblaze dotčená, tak pro ně to není příznivá informace a může to končit tak, že opravdu velký počet lidí končí na nějaký čas třeba bez práce. Nicméně, jak to jinak chcete ošetřit? Buď můžete udržovat, konzervovat ten stávající stav, čímž ale budete v tom globálním měřítku ztrácet konkurenceschopnost, protože státy, které budou osvícenější, tak využijí těch nových technologií a předběhnou vás, zvýší rychleji produktivitu svoji, zvýší tedy životní úroveň jejich obyvatelstva a budete ten, co chvíli stál a už stojí opodál, jo? Jako se nám to stalo v době 40 let pokusu o komunismus, v době 40 let socialismu, kde jsme také rozhodně nevyužili zdaleka veškerý náš potenciál kvůli právě neefektivnímu řízení, neefektivnímu plánování. Nemíním to nějak dávat do nějaké těsné analogie, ale ta hrozba toho zaostávání tady je a jestliže bude snaha zregulovat to příliš, zregulovat ten nastupující trend, který už je nyní v těch technologiích dostupný, tak si tím nakonec uškodíme, akorát všichni sice nějaká tradiční odvětví vydrží o pár měsíců, o pár let, možná dokonce o pár desítek let, doufám, že ne déle, ale nakonec to bude ke škodě nás všech, celé společnosti. Takže toto podle mě není ten správný přístup, jak postupovat. A ještě poslední poznámka, tím, že jsou vytěžovány ty zdroje efektivně. To znamená, že já místo ke tradičním taxikem jedu s Uberem, místo toho, že v tradičním hotelu jsem ubytován se v Airbnb. Jednak se tím vytváří úplně nová poptávka, protože jak tady zaznělo od mých spoluřečníků, to samotné Airbnb, ta existence toho Airbnb vlastně rozšiřuje platformu, jakou jsou nabízeny ubytovací služby. To znamená, lidi mohou jít do hotelu, ale mohou jít také někomu se ubytovat. Třeba jsou lidé, kteří nemají rádi hotely, je to pro ně příliš uniformní, příliš chladné, takže vítají nyní možnost být ubytován u někoho doma. Já mám spoustu přátel, kteří řeknou, já raději jedu, když jsem zahraničí, k někomu, kdo tam reálně bydlí, protože já se připadám jako doma. Má to pro mě větší přidanou hodnotu, ten pobyt zahraničí. Takže je to prostě rozšíření škály nabídky a z tohoto titulu tedy to vytváří novou poptávku, která předtím nevznikla, protože někteří lidé prostě mají k hotelům odpor. A to je jeden kanál a druhý kanál je ten, který už jsem tady zmiňoval, jestliže jsou lidé, kteří by třeba jeli dříve do hotelu, jen to jedno, nyní jedou přes Airbnb, protože je to levnější, tak tyto lidé přece ušetří na tom, že to Airbnb je levnější. A ti lidé si ty peníze nenechají v matraci, ti lidé si nenechají za obrazem ty peníze. Ti lidé ty peníze, které by jinak dali tomu hotelu, utratí v té ekonomice zase za něco jiného. Oni třeba jdou holiči nebo si zaplatí jeden oběd v restauraci více. Takže to nakonec té ekonomice prospěje i z tohohle hlediska, že to zase zvýší zisk a zvýší to i zaměstnanost v nějakém jiném sektoru té ekonomiky. Díky tomu, že došlo k lepšímu vytěžování těch zdrojů a k levnějšímu poskytování té služby třeba v té sféře ubytování. Já si mohu drobně doplnit, tak já bych ještě doplnil k otázce nové poptávky, nové nabídky. Myslíme si, tak z našeho studia také si myslíme, že vzniká nová. Když si vezmu, co byl jeden celkem starý fenomén, stránka chaty chalupy.cz,
je tady na trhu 15, možná ještě déle, to minimálně 10, abych nebyl nějaký nepřesný. To tady také nebylo, když jste chtěli jít někam jinam, že na vlastní chalupu museli jste mít známé, tak dále. Teďka ta platforma vám do jisté míry garantuje, že tam, kam pojedete, to tam bude čistý a hezký, a že vás nenatáhnou, nebo že klíče nebudou hozený do studny jako Stodinovi. To vám, to je prostě nová, to je nový trh. Já bych se chtěl zeptat vás, pane Havlíku, vy jste tady mluvil o tom, že jsou nějaký silný hlasy proti sdílení ekonomice, nebo vůbec RMI. Já si to sesmíru tak, že to je v podstatě od socialistické vlády, od odborů, od samosprávy. A nebudu se vás ptát samozřejmě od starších firm. Lze nějak komentovat tyhle ty tři skupiny, jaký k tomu mají jako odpor a z jakého konkrétního důvodu? To je pro mě strašně těžké. Jsem státní úředník, ale já myslím, že to zde diskuze v zásadě zde zaznělo, které to jsou skupiny a které k tomu mají důvody. Zazněly zde i důvody úřednické, to jsou také relevantní. Já jsem rád, že to za mě řekl i Lukáš Kovanda ohledně těch mileniálů a generace X a Z. Já bych se strašně nerad, aby to vyznělo nějak, já už se zařadím do té střední generace, aby to zaznělo nějak, že tady vytvářím generační příkopy, ale v podstatě z těch diskuzí, a že jsme jich měli za ty poslední dva roky už tolik, tak mi to vlastně z toho vychází, prostě ne všichni jsou ochotni si přiznat, že je zde nějaká, že je zde nějaký nový fenomén, a hlídají si a snaží se vymyslet to, na co jsou zvyklí, napasovat to na to, jak to funguje. Teď mě prosím, nikde necitujte, jenom pro pobavení, opravdu totálně off the record před M-House. Nezlobte se, já vás budu citovat, proto jsem se stál. Dobře, ale tak tuhle větu ne. I tuhle větu, kterou řekne. Tak ne. Dobře, jaké jsou teda ty hlavní důvody pro ty jednotlivé skupiny? To znamená samospráva, vláda a... Samospráva se volí o hlasy voličů, že voliči budou nespokojeni s tím, že stát nebo obec neumí dohlídat zájmy obyvatel té konkrétní třeba městské části, že mají pocit, že je v noci hluk a tak dále, že cizinci nezasínají na schodech, tak to je prostě je legitimní, no, to je o diskusi, že jo, no, to je o diskusi, no. Čím to je samospráva? To je samospráva. A ta vláda? Vláda, tam samozřejmě ne všichni jsou ochotní jít do rizika, jako třeba to vidíme my, a jakoby nechat ten fenomén dozrát. To je pro úředníka velmi, jako to je nepřekonatelná bariéra, protože vy jako úředník máte přece zajistit výkon státní správy a máte zajistit plnou vymahatelnost a plné vymáhání zákonů. A jestliže občanský zákonník říká, že poskytovatel, který dvakrát a více poskytuje službu, je podnikatel, tak v tomto rigidním výkladu kdokoliv, kdo ubytuje dvakrát a více někoho u sebe doma, tak je podnikatel. Takže ta diskuse je vedena o tom, jestli tento rigidní výklad, který je v občanském zákonníku, jestli je ten správný nebo ne. A pokud správný není, tak co s ním udělat? Poslední z těch odbory, co jsem se ptal. To nejsou jenom odbory, to jsou i... Jaký mají odbory? Tak odbory se často bojí o něco, co já dneška nerozumím tomu výrazu prekarizace práce. Já se přiznám, že fakt tomu termínu nerozumím, já ho znám z francouzštiny, ale v češtině ho prostě neznám, ale to je ten termín, který oni používají. Bojí se toho, že dynamická ekonomika povede v zaměstnanosti k tomu fenoménu těch dočasných prací s nejistým výdělkem a s nejistou budoucností, to určitě je legitimní požadavek ze strany odborů. Chápu. Děkuji. Já bych se měla zeptat, jak se vlastně stalo, já jsem četla tu studii vlády ekonomickou, normálně, když se o ní zažádáte, tak vám ji pošlu. A tam je vlastně číslo, že 15% poskytovatelů v Praze vlastní nebo disponuje přes 50% lůžek, které jsou v Praze poskytované. Takže vlastně, jak to říkala paní Benešová, jako těch firm, jako máte vy tolik, že se tady tohle děje, nebo jak to tomu došlo? Já myslím, že to je prostě právě přesně kvůli tomu, že je to strašně zavádějící, když vidíte jeden pod jedním profilem několik bytů nebo několik desítek bytů, tak to neznamená, že ten profil musí tyhle byty vlastnit. Jak jsem říkala, u nás jedna čtvrtina našich klientů jsou lidi v důchodu, kteří prostě nemají třeba to jazykové vybavení, ale mají tu možnost právě přes takový agentů, jako jsme my, mají možnost ten svůj byt, který nevyužívají po celý rok, tak mají možnost ho právě takhle
nabídnout na to sdílené repertoár. Takže já si myslím, že tady opravdu nejde říct přesné číslo, kolik kdo vlastně toho vlastní. Jo? Ale jak já říkám, z volné zkušenosti je to tak, že většina těch uživatelů Airbnb jsou obyčejní lidi, rodiny s dětmi, seniori, lidi žijící prostě zahraničí, mladí páry, cestující po světě a tak dále. A máte nějaký, aspoň odhad, kolik zhruba těch firm na tom trhu vidíme? Samozřejmě, máme odhad jich okolo 8. Mračková, já bych se chtěla optat na tu praxi teď z těch zářných zítřků a čehokoliv. Pronájem soukromí existoval vždycky, ty, který dostal jinou internetovou podporu, jinak je to v podstatě to, co bylo, jest a určitě bude. Ale vy na jedné straně říkáte, jsou to obyčejní lidi, tak dobře. Jsem seniorka, bydlím v jižních Čechách, ale v Praze mám byt a chci ho pronajímat. Vy mi ho zprostředkujete na 2-4 dny a pak zase jiný klient. Kdo tomu klientovi ten byt otevře, kdo od něj ten byt převezme a jak to prakticky chodí? Takže to právě tak, pokud by v tom bytě sama nežijete, nebo nežijete třeba v blízkosti, jak právě existují takový agentury jako jsme my, že my vlastně od vás ten byt převezmeme, nafotíme ho s vaší pomocí nebo ho vybavíme tak, aby splňoval právě požadavky na ty krátkodobé pronájmy a my zprostředkováváme všechno. Check-in těch hostů, to znamená uvítání v bytě, komunikace vůbec s těmi hosty, kdy mají přijet, kde se berou klíče nebo kde se sejdeme a tak dále. Praní nůžkovin, úklidy a tak dále, dáváme jim typy, co v okolí vidět, typy na místní kalárny a tak dále, kam s dětmi, třeba, protože jsem řekla, přijde dítě prvním. A vy si sedíte v Ježí v Čechách na zahrádce a tak pětkrát za měsíc, když například máte pět návštěv v měsíci v tom vaše bytě, tak vždycky 3 dny po návštěvě vám přijdou na váš bankovní účet peníze za ten pronájem. Vy máte přesný přehled, kolik vyděláváte, a nebo kolik vlastně máte příjmy z krátkodobých pronájmů a my na konci měsíce vám pošleme fakturu za naše služby a taky vám pošleme částku, kterou musíte městské části zahladit právě za ty lázeňské poplatky za hosty, kteří se u vás obytí. Takže vy vlastně podnikáte s tím bytem a ručíte za všechno, co v něm je. No, poskytujeme službu. Poskytujeme služby. My se ho od vás nepronajímáme. My vám poskytujeme služby. A pokud dobře vím, tak platforma Airbnb je pojištěná, nebo aspoň dělá, to znamená, že pokud by klient v tom něco ničil, tak by to mělo být přes to pojištění platformy Airbnb, jestli se nezapadá. Přesně takhle to funguje a vlastně, jak jsem říkala, ty hosti se chovají slušně, my tam máme, nebo hosti, naši klienti tam mají svoje vybavení, svoje třeba věci z cest a tak dále. Nestalo se nám snad možná pětkrát, že se něco rozbilo, nebo nic se nestratilo, to musím jako zaklepat, že prostě ty dosti lidí nechranou. Ale když náhodou se prostě něco rozbije, tak je poprostý, nebo tak oni tam mají kauci, takže z té kauci se to vezme. Když náhodou říkají, nebyla to naše vina a tak se dohodeme, tak jdeme přímo na Airbnb a Airbnb z jejich pojištění nám to právě zaplatí. A vy vlastně do toho bytu, to ještě je docela důležité, aby tam máte kdykoliv číslo. Kdykoliv, když nám zavoláte, je tam zrovna dneska nikdo, ne, není, může, vy máte klíčov v pobytu, vy si na ten byt vlastně můžete kdykoliv používat, jak chcete, a máte tam přístup. Zatímco, když ho máte pronajatý na dlouhodobě, tak nevíte, co se v tom bytě děje, nevíte prostě, co tam ti lidé dělají. Když se podíváte na naše stránky, podíváte se na naše byty, vidíte, jak ty byty jsou zařízené, jak jsou prostě, jsou to hezky zařízené byty, a my bychom určitě neinvestovali peníze do vybavení, kdybychom věděli, že ty hosti nám ty byty zničí. Ty nesouhlasné reakce jsou obvykle od sousedů. Protože sousedi by řekli, oni rejžujou a my tady... To nebyl můj dotaz. Můj dotaz byl o tom, jak daleko jde to sdílení. Protože na jedné straně slyšíme jako argument pro novou poptávku, že ty lidi chtějí do soukromí a nikoli do hotelu, ale oni jdou vlastně do soukromí, který vypadá nemlich jako hotel, protože se tam s tím majitelem nesetkají. Ono totiž s
svého času po internetu běželo pronajímání bytu s tím, že ale ten člověk bydlí v tom bytě a ten turista tím pádem se od něj něco dozví, popovídá si s ním, dokonce se rozjeli služby, že ten majitel toho bytu ho i provází po Praze a podobně. Proto se ptám, jestli je to ono, nebo to není ono. Chci na to reagovat, ten trend se trošičku posunul. Dřív to byly ty bakuškáři opravdu, který spali na tom nafokovací matraci a tak dále. Teďko už jezdí rodiny s dětmi, já mám dvě malé děti, já bych nemohla s tím jít do hotelového pokoje, protože bychom se tam s rodinou pozabíjet. Takže já, když cestuji s rodinou, jezdíme třeba do Říma, do Paříže nebo tak, vždycky se ubytujeme takhle přes Airbnb. Mně nejde o to, aby v tom bytě někdo bydlel. Mně jde o to, aby přijela do hezky vybaveného bytu nebo do čistého bytu s vybavenou kuchyní. Jo, takže tady ty služby se trošilinku posunuly, že ty turisti už nemají takový jako zájem opravdu jako se střetnout s tím majitelem a popovídat si. My jsme s nimi pořád v kontaktu. My vlastně oni nám zavolají, máme bezlepkovou dietu, kde je tady v okolí obchod s bezlepkovými výrobky a tak dále. Máme dvě malé děti, kam s nima prší. A tak dále. Takže pořád ten kontakt s tím majitelem toho bytu, nebo v našem případě s tou agenturou, je vlastně velmi úzký. A ještě já se můžu zmínit o těch sousedech. Jak říkám, děláme to 5 let a máme skoro máme vlastně 30 bytů v různých domech a myslím, že tam všude máme velmi dobré vztahy se sousedy. Je to právě kvůli tomu, kvůli té komunikaci. Já to jsem chtěla zmínit, že majitelé těch bytů by měli komunikovat s těmi svými sousedy a měli by vlastně poskytnout svůj kontakt na SVJčko nebo na ty sousedy, protože vždy se dá všechno domluvit, nebo vždy se dá všechno vyřešit prostě domluvit. Ano, a domluváte také to, že tam, kde nejsou třeba, oni dneska skoro všude jsou vodoměry, ale a tak dále, za některé služby v domech se platí podle počtu obyvatel. Jak se to dělá v těchto bytech? Dokonce nám vyšlo, my jsme si dělali takovou studii, dokonce nám vyšlo, že tím, že ty lidi, vlastně klasický turista, jak jsem říkala, přijede do bytu, ráno se vzbudí a jde do města a vlastně celý den je pryč, a přijde do bytu se jenom vyspal, tak vlastně má mnohem menší spotřebu, než člověk, který v tom bytě žije. To jistě, ale má nějakou. Ano, ale samozřejmě máte nahlášený počet lidí, to je důležitý. Vy tam máte nahlášený počet lidí a za ty lidi vy každý měsíc platíte. Čili ten počet těch vašich lidí je tam na zvlášení, těch vašich klientů. To jsem chtěla vědět. No, oni se vyskytnou problémy, bo jednou jsem slyšel jako lokální držičku, že tam jsou takový ty nájemní baráky, kde je 20 partajíčů, je to družstvo. Oni tam mají ve dvoře, pač mají průjezd, tam mají ve dvoře parkovací místa, tak jedna slečka, která pronajímá ten respektive používá ten ve službu, no tak je pustila do dvora a celý, jak říkáte, ten byl to Rus, byla to 4členná rodina, zaparkoval ve dvoře a ty místní prostě přišli ve parkovací místo, který jim chytal. A slečna prostě jako to parkování nezohlednila. Takže takovýhle problém se vyskytne lokální, ale jinak pravda je ta, že ten člověk s tou rodinou ráno vypadl, večer se vrátil, ale to auto tam nebylo. Což je nejjednodušší zavolat prostě, že tý majitelce tý slečně nezlepí se na vážnost, na tady parkuje, majitelka okamžitě zavolá tomu ústavu a bylo to musí být, že to je základní. Jasně. Ještě otázku? Já mám jednu otázku. Vás tady v noci hádná, nebo v hostle, když se bydlí, tak Praha má rady, že pondělí, čtvrtek je 500 za noc, ale pátek, sobota je 1500 za noc, až 1800. Stoupá to u vás taky tak, protože tady vznikl takový standard. Ano, je víkend, my musíme s něčím užít. Čili tuhle závodnou otázku mě rozbíte nebo potvrdíte. Teď je někde v nějakém katalogu, že když si sednu naproti policajtům dopravní policie, já nevím, jak se ten plácek tam jmenuje, ale je to průchod přes ten bývalý klášter, tam si sednete, tak je tam spousta takových lidí, kteří si tam drobí nějaké sendvičky, já si toho tam třeba drobím, že jsem unavená chození po Praze, tak jenom pozoruj cvrkot, tak víceméně tam právě v okolí ty dopravní policie
je hodně takových domů, který ho pronajme. Tak jsem si myslela, že to budou tyto domy. A to může být i více. To. Ale oni už mají paperbook a tam mají přesně sepsáno, kdo který dům pronajímá. Mně se stalo, že jsem v PISu jednou dělala brigádu, přišel k někde na nádraží Japonec a říká, chci vidět katakomby bývalý STB podzem. A já jsem říkala, to tady nemáme, to byla Bartolomická. Pak se tam nastěhovala Otázku. A prostě jenom říkám příklady, že prostě my máme Prahu tak odkopanou, jako, že spousta věcí, které ani neznám. Směřili to otázka, nebo je to otázka? Ne, já chci otázku, já jenom říkám, že tady je spousta takových věcí, které neznáme. Čili jestli ta Praha i tohle z toho za 1500, 1800 pronajímá i pro ty turisty. Já vám určitě výkladu na tu vaši první záludnou otázku, vůbec to není hloupá otázka, ani záludna. Je to tak, taky máme, nebudu tady říkat, naši cenovou strategii a samozřejmě víkendy u nás do těch příležitostí jsou taky samozřejmě. Chtěl bych vám říct něco návazujícího, jaký je cenový vývoj za těch pět let, co fungujete za ubytování a v porovnání třeba s východními zeměmi a se západními? Tak já jsem zrovna tuto otázku že odpovídala do Respektu, jestli se nepletu. Ten cenový vývoj první dva, tři roky jsme si mohli dovolit cenu zvyšovat, protože my, když jsme vlastně začínali, tak ta nabídka tady bylo 800 bytů. Tím, že je tady už velká konkurence právě na straně nabídky, tak díky tomu, že my se tady nějak kvalit, ale my ty služby opravdu máme kvalitní, takže nemusíme s cenou jdout, ale už ty poslední dva roky nemůžeme tu cenu navyšovat tak, jak se dělo ty první dvou třeba. Jenom bych doplnil, že zase opět je velký rozdíl mezi Prahou 1 a Prahou 2 a zbytek z profesí zásadě zbytku České republiky. Ale těch pilotovací kapacit je opravdu. Já říkám, k tomu je svodní Evropou a západní Evropou, nebo třeba Asii, jaký je cenový rozdíl? Je takové, neřeknu. Otevřete si stránky Airbnb. Jaký je průměrné třeba za ubytování na noc u vás? Úplně nejde takhle říct průměrný, protože jak říká pan Kabík, to se tak strašně liší Praha 1, Praha 2, Praha 3, takže to opravdu... To se sečte, jak je výpočtem, tak to je průměrný. Zase mě se dá říct, že stejně jako máte rozdíl mezi hotely, tak máte rozdíl mezi ubytováním Airbnb podle té kvality, kterou to je levá ubytovací kapacita nabízí. A ty ceny jsou v tuhle chvíli už prostě dá se být srovnatelné. Jaké jsou nejvyšší a jaké nejvyšší ceny u vás? Tak když například vezmu byt 2KK v centru Prahy, Praha 1, tak v sezóně se může pohybovat ta cena až 99 euro za noc, kapacita 4 osoby. Mimo sezónu se může ta cena pohybovat 59 až 69 euro za noc. Já jsem chtěl jenom, my jsme na VŠS prosávali asi před dvěma lety takovou analýzku ohledně srovnání, kde se konkrétně v Praze vyplatí dlouhodobý pronájem a kde se vyplatí Airbnb. Podotýkám, že to je před dvěma lety, takže to bylo ještě v době, kdy konkurence v rámci Airbnb byla zřejmě slabší než nyní. Nicméně vyšlo nám tedy, že na Praze 1 a na Praze 2 opravdu ten měsíční výnos z krátkodobých pronájmů skrze Airbnb a podobné platformy velice zajímavým způsobem předčí ten výnos toho dlouhodobého pronájmu na Praze 1 nebo na Praze 2, zatímco na těch dalších městských částech, dalších částech Prahy už se vyplatí spíše ten dlouhodobý pronájem, protože tam už nezískáte takový sled kontinuální těch zájemců o to krátkodobé ubytování, aby to převýšilo ten výtěžek, který máte z toho dlouhodobého pronájmu.